A pojďme vyřešit náš problém, na který jsme narazili v předcházejícím videu. Co to bylo za problém? Problém spočívá v tom, že když já tady u Johna Wicka bych kliknul na smazat, tak v naší databázi se John Wick skutečně smázne. Jenže tady tento stav se neupdateuje. To znamená, že se stránka nerefreshne. Až když stránku refreshne, tak se smaže i tady. To je problém, který teď musíme vyřešit. A tady tomu problému se říká takzvaný real-time collection. Pojďme se pohroužit do toho, co to znamená. Tak, těch věcí, které tady budeme muset upravit v našem kódu, nebude tolik. Ale je důležitý, nebo takhle, řeknu jinak. Vy můžete k tomu přistupovat dvojím způsobem. První věc je, že se to naučíte prostě jako postup. Jak říkám, těch změn tam není tolik, takže prostě můžete vzít jako fakt, že takhle to prostě bude. Já doporučuji za prvý vzít to jako postup, protože jsou tam některé věci, které jsou prostě dané. Takhle prostě jsou, takhle to prostě funguje. Vidíte, že třeba u toho konfigu tam to bylo jasný, prostě takhle to musíte nastavit, jo? Tam jako přesto nejde vlak. Takže i tady máme věci, které prostě nějak jsou a máme pouze jako malinkatou část věcí, které můžeme nastavit jinak. Jo? A jsou na nás, jak je nastavíme. Takže my si tady pokusíme se vysvětlit, jak to vlastně celý funguje, proč to děláme, ale snažte se držet od toho, že do toho budete chtít prostě proniknout úplně do brutálních detailů. Jo, to nemá smysl. Je dobrý znát ten postup, plus vědět na povrchu, jako proč to aspoň děláme. Ano, to je prostě ta podstata. Protože spousta lidí v těch případech potom to programování vzdává, a těch případů je celá řada v jakémkoliv jazyce, když se učíte programovat, že oni si říkají, no tak to programování není pro mě, protože já tomu do detailu nerozumím. Jo, to není za potřeby, oni ani ty programátoři tomu často do detailu nerozumějí. Ale jde o to vědět, jak to funguje. Jo, po povrchu pěkně, jo, takže v klídku, pojďme na to. Takže, jak jsme říkali, náš problém je v tom, že já tady kliknu, databáze by se to promazalo, ale tady se to neupdateuje. Takže jak to uděláme? Vyřešíme to tak, že my tady na tu databázi můžeme navázat posluchač událostí. Co je posluchač událostí? No tak to jsou úplně jednoduché události, na které my už jsme narazili. To znamená, dokonce tady máme jeden na stránce, že jo? On klik je třeba to posluchač událostí. To znamená, je to poslouchej událost, jestli došlo ke kliknutí na tlačítko. Pak, jestli vzpomínáte formulář, měli jsme on submit. Ve formuláři jsme taky použili on change. A těch událostí máme celou řadu. A co takhle to vyřešit tak, že my použijeme takovou speciální událost, kterou navážeme přímo na collection movies. Co ten posluchač událostí bude sledovat? Jako tadyhle on klik sleduje třeba kliknutí na tlačítko, tak tady ten posluchač událostí, který navážeme na movies, bude poslouchat, jestli tady nedošlo ke změně. A pokud k té změně dojde, tak on pošle takzvaný snapshot. Snapshot znamená, to si budeme to překládat jednoduše jako snímek obrazovky nebo snímek databáze, jo? To znamená, tenhle ten snímek databáze, to znamená, jak ta databáze na tom teď je a pošle nám to sem, do našeho kódu, OK? To znamená, že ten posluchač událostí bude poslouchat, že pokud například dojde k vymazání filmu nebo přidání filmu, tak to je změna. A jakmile dojde k této změně, tak on pošle ten aktuální snímek té databáze, to, co tam teď je, a pošle nám to sem do kódu. OK? A my s tím můžeme pracovat. Jo? Možná si říkáte, dobře, tak ale pořád jako nerozumím tomu, že když tady kliknu na Johna Wicka smazat, tak on se tady smaže. A proč se to jako teda neupdateuje? Teď to tady přece máme, ne? Teď to taháme prostě z té databáze. No, je to vlastně kvůli tomu, že tohleto, ty informace o té databázi vy vlastně taháte jenom jednou. A to je na začátku, když přijdete na tu stránku, když tu stránku refreshnete. A v tu chvíli ty data se natáhnou a oni se ukládají do takzvaného local state. To znamená, to je nějaký lokální stav. Můžete to představit jako takový skládek tadyhle vzadu za tím prohlížečem, kam se to uloží a z něho se to tahá. Ale jakmile tady dojde k vymazání, tak ten local state se neupdateuje. Ten local state má pořád v sobě tři filmy, i když by tam už mohl mít dva, ale nemá. Má prostě v sobě pořád tři filmy, proto tadyhle, když to tahá z toho local state, tak má pořád tři filmy. Ale ve chvíli, kdy vy to refreshnete, tak vy tohle to spustíte celý znova. Ten fetch těch dat, to znamená to nacucnutí těch dat, proběhne znova a uloží do local state už jen dva filmy. Jo, a ty se vypíšou sem do stránky, OK? Takže to je jakoby problém, že tam vlastně funguje nějaký ten meziskládek, bychom jako řekli, jo?
A teď my si s tím prostě musíme poradit. Takže pojďme na to. První věc je, pojďme si tadyhle přidat ten náš posluchač, na to movies. No, posluchač té události, jestli tam došlo k nějaké změně. Jak to uděláme? Důležitý je, prosím vás, uvědomte si, že když kliknu na smazat a objeví se mi ten problém, že ten John Wick se smaže z databáze, ale tady zůstane, tak to není problém tyhletý mazací funkce. Je to problém toho, protože ta mazací funkce udělala to, co má. Ona v té databázi ho smazala, to je OK, tahle ta funkce je hodná, ale tady máme problém child, jo, tady máme to problémový dítě, který prostě nám dělá problém, to znamená při natahování těch dat je problém. Takže proto to musíme řešit tady, ten problém, ne v tom delete. A jdeme na to. Takže jak tam přidáme ten náš posluchač události? Uděláte to velice jednoduše. Tady nebudete mít tu get ani to then. Necháte tam ale tuhle tu tečku, protože tam nám dává to řetězení, takže dáme on, a bacha na to, jak to píšete, tady už se mi to objevilo, on snapshot. Pozor na to, opravdu tady nesmíte udělat chybu. Tady upozorním, tenhle ten snapshot, který já jsem si tady napsal, tak ten jsem si, který tady dál potom používáme, tak ten jsem si takhle nazval. Tady prostě můžete mít bananas a bude to v pohodě. Ale tohleto tady musí být, jo? Musí to být tímhletím způsobem. No, takhle napsaný. To prostě přes to nejde vlak. Tak, a teď, když se podíváte, tak on tady říká, počkej, jako nic se nám nevypisuje, jo? V databázi pořád normálně tři filmíky. Teď jsme na to přijali právě ten posluchač, jo? Takže OK, už jsme jako blíž. A to tady vyhazuje nějaké chyby. Proč to vyhazuje chyby? Je to z toho důvodu, že vy tady máte tohleto catch, prosím vás. Tohleto, ten on snapshot zachytává chyby jinak. To znamená, já kdybych to catch si takhle odsunul a zakomentoval a řeknu si, hele, prostě ne, takhle ne, jo, tak si všimněte, všechno je v pohodě. Jo, takže tohleto catch vlastně můžete smazat. A teď pojďme se jenom pobavit o tom, jak se tady zachytávají chyby. U on snapshot se zachytávají chyby tak, že ten snapshot je celý tohleto. Tady od té závorky sem. Ale ten on snapshot, vy tam můžete zadat dva parametry té funkce. Nebo toho on snapshotu. První je to, co se má provést. OK, jasně, tak to asi dává smysl. A potom druhý je právě zachytávání chyb. Takže vy tady napíšete čárka, jo, všimněte si, jsme mezi tady těma závorkami, mezi touhletou závorkou a touhle závorkou, jo. Takže tohle je vlastně první část. A teď píšu, posílám do toho on snapshot druhou část, to máte druhý parametr. Takže je to jenom v obyčejný zachytávání chyb. Píše se to podobně jako to catch, jenom tam není to slovo catch. Takže zase napíšete prostě funkci. Tady řeknete, pokud tady prostě došlo k nějaký chybě, tady v té části, tak prosím tě, hoď mi to do proměnění třeba error, a, nebo error. A tady, co si dáme, řekneme, hele, prosím tě, nastav mi tenhle ten error na nějakou hlášku, takže vemu set error. Jo, bacha, píšeme to sem, takže set error mi nastav na error.message. To se dělá velice často, protože každá chyba na sobě má .message, to znamená nějakou chybovou hlášku. A protože to set error, že to už máme z dřívejška, tak máme tu chybovou hlášku, nastaví ji sem, protože je to use state, tak to zase refreshne tu komponentu a tady dle řekne, aha, v tom erroru něco je, to znamená, že je to true, takže to ho vypíše do stránky. OK? Tak, takže máme zachytávání chyb, to se dělá tímhle způsobem. Dobrý, super. No a teď vy byste řekli, dobře, tak v tuhle chvíli asi už nám to bude fungovat. Už jsme velice, velice blízko, ale je tam jeden problém. A ten problém nám tam proplouvá na pozadí, který vlastně teď vůbec nevidíme a vůbec by nám nedošel. Možná by to došlo, až by se nám to rozbilo. V čem je prosím vás problém? Vy si musíte uvědomit jednu důležitou věc. Jaký je rozdíl mezi on-klikem a tímhletím on-snapshotem? Rozdíl je v tom, že tenhle ten on-klik se váže na vaši stránku. Tenhle ten snapshot se váže na vaší databázi. To je obrovský rozdíl. V čem je rozdíl? Představte si takovouhle situaci. Máme tady stránku. Dejme tomu, že máme web, kde jsou dvě stránky. Úvodní strana a potom tato naše strana. To znamená, na úvodní straně, dejme tomu, máme jenom vypsaný tituly filmu. Nic víc. Žádný minuty, žádný age, jenom prostě tam máme názvy filmu. Jste na úvodní straně, máte tam názvy filmů a dejme tomu,
že na té úvodní straně můžete přidávat nové filmy. A pak máte tuhle tu druhou stránku, která funguje přesně takhle, jak ji tady vidíte. Máte název filmu, minuty, age a smazat. OK? Takže úvodní strana, jenom titulky, tituly filmu a přidání. A potom tahle ta druhá strana, tak jak ji vidíme. OK? Co tím chci říct? Tím chci říct, že na obou dvou stranách můžete tu databázi měnit. A teď si představte, co se stane. Vy jste, přijdete tady na tu stránku, říkáte si, jo, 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 tady John Wick, OK, můžete smazat, ono se to tadyhle smázne, pošle se ten snapshot, ten snímek té databáze se pošle sem, tady se to refreshne, OK. Ale co se stane, když přijdete tady na tu stránku a říkáte, dobře, tak tři filmy tady mám, to je jednokolik, jo. Protože mám tady třeba tři filmy. A teď vy odejdete na tu úvodní stranu. A na té úvodní straně vy přidáte do databáze nový film. Co myslíte, že se stane? No stane se to, že ta databáze, to movies se změnilo. A jakmile to movies, neřešme, jak je to nastavené na úvodní straně, to nás teď nezajímá, ale tohle to movies má na sobě pořád ten posluchač. Jo, to se nemění. No a tím pádem ten snímek se posílá zase sem do toho kódu, i když jste na jiný stránce, na to bacha, i když jste na jiný stránce. To znamená, že on se potom snaží tohleto spustit. A on to takhle se snaží spustit a říká, dobře, tak jako přišel mi snímek databáze, OK, tohleto není prázdný, takže začne prostě tadyhle tvořit, jo? Ale tady on narazí, že řekne, hele, prostě tady na té stránce mi vem ta data a nastav to pomocí set, dejte na to result. Jenže vy jste na úvodní straně. A na úvodní straně tam není proměnná data. Tam jsou prostě jiný proměny. A on tady začne vyhazovat chyby. OK, jo, dává nám to smysl, jo, protože ta událost je navázaná sem. Jo, ne na tu vaši stránku, ale sem. Jo. Takže vlastně tyhle ty snapshoty, pardon, tyhle ty snapshoty poslouchají pořád dokola. Jo, i když se to, změní na jiný stránce. Jo. A to je důležité si uvědomit. Takže v tu chvíli, co se vlastně stane, no on tadyhle se snaží pracovat s nějakýma data, snaží se to nastavit přes to set data, jenže ono to už na té stránce není, že jo? Protože vy jste na úvodní straně. OK? Protože z úvodní strany jste spustili tu změnu té aplikace, nebo se změnu té databázy jste přidali film. Jo? Protože to děláte z úvodní strany. No a tady se to ale pořád taky spouští. Jo? Takže jak to prosím vás vyřešit tohleto? A nebojte se, už jsme skoro u konce. A jak se tohle to prosím vás řeší? Řeší se to tak. Vzpomínáte si na use effect, že má takzvanou cleanup function. Cleanup function vlastně bylo něco, co nám umožnilo, když přidáte nějakou událost, tak tu událost odtrhnout a pak ji přidat znova. To znamená, že se jako neřetězila. My jsme si to ukazovali na problému resize window. To znamená, že jakmile jsme takhle změnili okno, jestli vzpomínáte, myslím, že to bylo v Reactu 1. Když jsme takhle změnili window, tak tady jsme měli číslo, jak moc je to window široký. A problém byl ale v tom, že jakmile vy jste tam přidali ten posluchač, ty události, to resize, to znamená, jakmile se změní to window, tak spust tu událost, tak jakmile já takhle táhnu vteřinu, tak za tu vteřinu se to spustí třeba 100krát. A když jsme to tadyhle rozklikávali v té konzole, tak jsme viděli, že se tam najednou přidalo 100 eventů a říkali jsme si, že u malých aplikací je to jedno, to je v pohodě, ale u velkých projektů už by to mohlo způsobovat problémy. Takže jsme to řešili tak, že jsme právě použili cleanup function, která vlastně fungovala tak, že my jsme tam přidali tu událost resize, ale jakmile se to ten use effect spouštěl znova, tak nejdřív se to resize odstranilo a pak se to resize znova přidalo. Jo? A takhle fungovala cleanup function. A něco podobného my vlastně můžeme udělat tady. Takže, jak se to dělá? Dělá se to tak, že tohleto, když vlastně si vezmete, jak to funguje, ono to totiž zpátky vrací funkci. A je to funkce, která vám umožňuje se zase toho snapshotu zbavit. To znamená toho posluchače. Řeknu spíš toho posluchače. Jo? Toho posluchače tady na té databázi. Jo? To znamená, ono vám to vrací, takže já si tady udělám const unsubscribe, to píšu dobře, jakože se odepíšeme, jo? To znamená, sem se vrací funkce. Tady z toho se prostě vrátí funkce sem a ta funkce dělá to, že když ji zavoláte, tak se zase ten posluchač události dáte pryč. Jo? Takže vy uděláte to, že tady půjdete a tadyhle dole
Teď tohleto unsubscribe nikde nevoláte. Jo? Sem se prostě uložila funkce a tím to končí. No a vy uděláte to, že právě tady uděláte tu cleanup function. To znamená, že napíšete return, normálně si napíšeme funkcičku. Jo? A tadyhle v té funkci vy vlastně uděláte to, že to normálně zavoláte, takže unsubscribe a je to funkce, jo? Takže když zavoláte normálně tímhle způsobem. Okay? No a tak tady, vy jakmile se vlastně ta stránka znova načte, tak se nejdřív ten snapshot odstraní. Jo? A to nám vlastně vyřeší ten náš problém. Takže, teď v tuto chvíli by nám to teoreticky mohlo fungovat. Všimněte si, já tady zbytečně píšu tyhle ty závorky, jo, protože mě to přijde přehlednější, ale můžete to klidně napsat takhle, stejně jako tady, jo, když je ta funkce takhle jednoduchá, tak tady tyhle ty závorky mít nemusíte. Jo. Tyhle ty závorky, ty složený se tady píšou, jenom když to máte na více řádku, jak jsme na to už xkrát narazili. Ale to je detail, to je jenom kosmetická úprava. Takže, no a teďkon, jestli nám to funguje, tak by to už mělo být OK. Wow, takže pojďme se podívat. On tam ve skutečnosti nastane ještě jeden malý takový drobný problémek, který vyřešíme poměrně rychle. Ale teď pojďme se na to podívat. Jo? Tři filmy, já to jenom refreshnu, ať jsme ready. Tak a teď zkusím kliknout Johna Wicka. Víte to? John Wick je pryč. Zrovna John Wick. Čtyři gaunery jsem ani nedokoukal, protože to se mi moc nelíbilo. A John Wick je super. Ale zbavili jsme se Johna Wicka, co se dá dělat. Tak, teď půjdeme dál. Tadyhle zase kliknu. OK, super, máme to. Ale teď nastává prosím vás poslední krok, že smažete poslední film. Co se stane? Jakmile vy smažete poslední film, databáze se vyprázdní. Co se stane tady prosím vás? Tady v tom snapshotu, nebo to v tom on snapshot, tak, co se stane? Přijde snímek databáze, který je prázdný. Tím pádem se spustí tato část. Tato ne, prosím vás. Ano, ta se vůbec nespustí. Spustí se tato část. A pardon, já jsem si tady omylem nechal tohleto. To tady být nemá. Tak. Hned se k tomu dostaneme. Hned si to tam zase zpátky vrátíme. Jo? Takže, když se spustí tato část, tak se nastaví error na žádné filmy k vypsání. OK? Ale má to jeden problém. Tenhle film nám tady zůstal. Proč? No protože nedochází k tomu updateu tady. Jo? Takže jakmile vy máte set order žádné filmy k vypsání, vidíte, že databáze je prázdná, super, tak jsme to chtěli, ale nedochází tady k tomu, že mohl by si načet ty dots, řekl, hele, my tam žádný nemáme, OK, nastav result, to znamená ta data, nastav na prázdno. Jo? To k tomu nedochází, protože to je až tady. Takže my to uděláme, obejdeme to velice jednoduše, jenom řekněte, prosím tě, set data, hoď mi to na prázdný pole a je to. Jo? A ještě jednu věc bych tady udělal, a to je to, že v tuhle tu chvíli tenhle ten set error udělal co? Nastavil tenhle ten error na tuhle tu hlášku. No jo, ale když to nastavil tady na tu hlášku, tak kde my tu hlášku tady mažeme? A když se podíváte, set error, error message, tady posíláme jenom jinou hlášku, ale kde to jako vymažeme, aby tam zase nebylo nic? No to tady neděláme. A kde myslíte, že bychom to měli správně udělat? No tak asi ve chvíli, kdy máme data v resultu, ta data nastavíme jako result, no, takže set data result, nastavíme ty data sem, no tak v tu chvíli vím, že mám data, že jo? A vím, že tam mám něco vypsat. No tak já bych to udělal tady. No, takže napíšu set error, což je tohleto, a co tam nastavíme? Můžeme tam nastavit asi false, anebo prázdný string. No, ono to vyjde na stejno. Jo, protože false tady způsobí, že se tohle to nevypíše, no a prázdný string se taky, když se vyhodnocuje jako true a false, tak prázdný string znamená taky false, takže vlastně nám to vyjde na stejno. Jo? No a teďkon, dámy a pánové, v tuto chvíli by nám to mělo pořádně fungovat. Takže pojďme si to vyzkoušet. Takže já tady pro vás budu, aby jsme tady tím netrávili moc času, tak já budu přidávat jenom title, jo. Jo, takže vidíte, že teď mi to tady přibylo jenom 4 gauneři, tohleto minutu to jsme nevyplnil a to plus s tím agem, to jsem taky nevyplnil, jo. Takže jinak řečeno, tady
tohle to je prázdný, tohle tam vlastně není a tohle tam není, jo? Takže proto jsou tam ty minuta, to plusko, OK? Ale já jenom nechci tolik ztrácet času, takže zase si dáme auto ID, title, a title bude, já dám jenom Harry Potter, když je to znesvěcení, protože pak nevíte, který Harry Potter to je. Dobrý, máme ho. A tady ještě dáme jeden title, co jsme tam měli, Johna Wicka. John Wick. Save. Dobrý. Takže máme. A teď pojďme zkusit, jestli nám to fakt funguje. Smazat. Smazal se, super. Funguje to real time, takže v reálném čase. Dobrý, smazat. Smazal se, OK. A teď chvíle napětí. Smazat, žádné filmy. Nic není. OK, přesně tak jsme to chtěli, dámy a pánové. Přesně tak jsme to chtěli. Takže doufám, že to bylo aspoň trochu pochopitelné, jak to funguje. Tohle to zase můžete brát, jak jsem říkal, jako postup, že prostě takhle to uděláme a konec tečka, ale je dobrý, když aspoň maličko tušíte, jak se to v pozadí chová. Aspoň trošku, nemusíte to znát dopodrobna, to není zapotřebí. Určitě byste šlo jít do nějakých diskuzí a tam hloubat nad tím, proč to vlastně takhle funguje, jo, a jít ještě hloubš, ale já myslím, že je to zbytečný. Jestli jsme pochopili aspoň trošku podstatu, tak nám to úplně stačí. Tak jo, dáme barvy. Funguje nám to. Já si zase naplním databázi nějakými filmy a uvidíme se u následujícího videa.